Dobrý den, jmenuji se Honza Bloudek a jsem lektorem TC Business School, kde s našimi studenty diskutuji hlavně témata ze strategického marketingu a strategie ve spojení s firemní kulturou. Volám se Tomáš Vojna a podobně jako Honza jsem lektorem TC Business School, kde se venujem hlavně oblastiam finančního managementu a riadenia ľudských zdrojov. Spoločne s našou kolegyňou Slávou Kubátovou vás chceme pozvať na náš workshop Agilní firmy ale snažší cesta z průšvihu. A o čem to vlastně bude? Poměrně tvrdá opatření, jejich cílem je zastavit šíření koronavirové nákazy, donutila každého z nás kompletně změnit svoje zaběhané postupy, jak doma, tak v práci. Zároveň ale nová situace přináší obrovskou výzvu pro všechny firmy i organizace. Některé trhy úplně zmizely, řada jich je v útlumu, ale objevují se i úplně nové potřeby zákazníků, nové příležitosti, vznikají nové trhy. Všichni se potřebují adaptovat, což je situace, která může hodně pomoci těm, kdo se dokáží adaptovat rychleji a lépe. Agilné firmy se na změny dokážou adaptovat a někdy dokonce i vyvolávat, protože nové cesty hledají i v dobrých časoch, nejen v těch zlých, keď už začíná na nich dopadat kríza alebo nějaké zpomalení. Ľudia vo firme Balóny Kubiček, čo je jeden z hlavných výrobcov teplovzdušných balónov na svete, okamžite začali vymýšľať, ako pomôcť svojim zákazníkom a trhu, na ktorom ich zákazníci pôsobia. A extrémne rýchlo vyvinuli rôzne vychytávky do košov balónov, ktoré umožňujú bezpečnejšie prevádzkovanie pasažierských letov. Dalším příkladem agilního přístupu je cestovní kancelář Alpina, kde během velice krátké doby dokázali změnit dlouhodobě prověřený a úspěšný mix svých zahraničních zájezdů a bleskově připravili nabídku asi 35 zájezdů s nabídkou aktivní dovolené v Čechách. Chtěli bychom vás pozvat na jednodenní workshop o agilních firmách, kdy budeme společně hledat přístupy, které posílí vaši schopnost rychle se adaptovat na změny a nové situace. Alebo jich dokonce ovlivňovat a tvoriť, a to v dobrých i zlých časoch.